Stávej, stávej, Beno, musíš sem! Musíš svoje!
Sam se škrachnul, sám. Dohry, pojď, dohry. Komentuj to, po, nekomentuj, ať čeká, že ne, Maro. Přehoďte se. Hej, pojďte jako k hejsíčovi, tady má dva. Nemůžu, tady máme, tady nemůžeme být jeden na jedné. Pojď tam, pojď tam! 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 Pojď Oči do první, otoč! Mluvte, hoči, mluvte! Tak jeho počátku na srdce. Pod kolika? Bírej, pojď, bírej, skákej! Pojď. Ale musíme první, jo, hej. Nemůže propadnout. Pojď do první, Irbe má, pojď, Irbe sbírá, pojď, dobře. Pojď, nech balo, nevadí, pojď, vrát se, pojď, nech balo. Ty bramboro. Jo, řekni mu to. Byl se na benzíně peď, jo? Dobrý. Narváno. Ne. Tak jo. Já vím. Vždycky, když šel Jonas vole někam, tak dva, teďka je třetí vole, dávej za ním. Fakt jo. No, starší cikány vole, co tam bylo. Já bych jim dal, vole. Ty pičo. Pepa, hele. Pepa, to jeho hlavičku si jeho, dělá to. Sam! Ej, oni tě zavápne, tak střílí, pane bože, ty vole.
Pipo, nalíš, Pipo, otoč, Pipo. Na smrdu na nás, ať to. A musí být vážný, nebo tak na dránu, ať to jsou tu nový, tady sám. Výborně. Já si tam musí být na pomoc, ale Pipovi. Pojď, zase sbíráme první, pojď do první hlavy, pojď. Musíš. Čas uvapnul, ale byl těma bych chtěl sám. Snaží, že bych říkal, ale tak. Na pohovo to, že mají do mnoho, že pohovo to! Maro, Maro, do toho, že tam byš, ale ty nedaj na krát. Sláve, ty ho bych říkal. Teď už zase ne. Teď už se přejdu vlastně si jako jo, ale jo, v posledy se otočím. Výborně, Pipo, stačí. Šmejkrení, jo? Jeho kamarád byl si ženě. Nemáš žádný jinýho, vole, jste počápaný, jdu víc, co? Jsi bájen, ale šlapa, jsi bojím, když jsi ještě tady.
A bohemka, sálička, bramburky, víš? Papíto. A to je to ta. Poprosil jsem se konspračit do hry a šest metrů, no. Já pádeš na to spát. Vlažně to letí. Zvedneme to, pojď. S kým? Pak živo. To s Buchtou. Ne, s Davidem, s Buchtou. Já si myslím, že to je to. Ty druhý pík na zále. Dobrý. Musel Davidek, když jsem už tam strojil. Za mě je lepší, jo?
Sám, sám! Bez! Takže pojďte větší podporu. Luky, ty to neházej, útočí, vole. Ať si to vezme Fingy. No, Fingy hodí out. Ty pojď, máš dobrou závěru. Chyce se sedmou, jo? Chyce se sedmou, chyce si. Ne, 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 těžký, vole. Pojďme, pojďme. Dávej, Pánčo, kurva. Ono se to povede, pojď!